What? Ta helikoptera jde po mně, kámo. Cože? Mám a ty rakety ne. What? Tak to už je docela dost nebezpečný. Dneska došli velký z Minecraftu a dneska se společně podíváme na jednu jakou zajímavou mapu, kterou jsem našel na Windows 10 edici, která se jmenuje Smash. Tahle ta mapa by měla být něco o tom, že v podstatě by se měli změnit v nějaký obří monstrum, který by měl dosahovat nějakých určitých levelů a podobně podle toho, co bychom měli ničit. No a prostě budeme ničit město, budeme ničit celé město a měl by se furt nějak jakoby zvětšovat a podobně. Budou tam různý monstra, co jsem teda tak jako plus minus viděl, takže jsem na to hodně zvědavej a máme se rozhodně co těšit lidi. Já doufám, že to bude super, protože podle těch obrázků to vypadalo fakt libově. Takže jdeme se na to rychle podívat lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude 800 lajků klasicky, tak bude vážně paráda, hoďte tam ten like, ať tam je a je to vážně paráda. Jdem se do toho pořádně vrhnout, takže welcome to Iron Foundry Labs. Please read the signs on your tour right. Dobře, mám si přečíst nějaký obrázky. Teď komentáři jsme teda na prvním podlaží, jasně, here you can enjoy a nice view from the city, and jasně, že tady můžeme teda se kouknout na krásnej výhled prostě na město, ok. The second floor is where you find the lab scientists, there you can trade blocks and items exchange for experimental serum and mutations. Aha, takže my se budeme dokonce i moci mutovat, no tak to jsem teda nečekal, dobře. Takže na druhém patře se můžeme teda mutovat nebo získat experimentální séra, dobře. A na třetím patře, to je to nejvyšší teda koukám, můžeme, co tam můžeme dělat? Once you ready step on the orange pad to activate the ray. Jasně, a tam nás přetvořej, takže to bude zajímavé. Takže jdeme teď komentář sem tady nahoru, takže jsme komentář tady dohle cápka, dobrý den. OK, brick building, máme mu teda evidentně potom dát nějaký tady takhle nějaký věci a za to dostaneme nějaký radiation pointy, OK. Mutace můžeme získávat, oh, wow, OK, takže budeme získat nějaký drápy, tlapy, ty krásov, ocasy, klepeta, počkej, tady máme dokonce takovouhle hlavu nějakou, ježi, no, tak to bude super, lidi, budeme mutovat. To bude zajímavý, nemám nějaký sérum dokonce, sérum na rychlost, na sílu, regeneraci a podobně, no tak to bude paráda. Jakož ale nemám u sebe momentálně teďko nic, tak nemůžeme momentálně mutovat, musíme momentálně jít, jejda, to jsem teda nechtěl, musíme momentálně se jít jenom tady teda předělat. OK, what? What, kámo? Hej, jak jsem obří, cože? A jak jste viděli tam ty lidi, ne? Ty autíčka! Hej, cože? Moje přede mnou zraj! Ty auta přede mnou zraj, ty jo! Tak to je topka. Dobře, zničil jsem auto. Paráda. Nevím podle čeho se získává to skóre, ale v podstatě já tady teda asi můžu jenom teda takhle ničit teda ty baráky, takže paráda, zatím mám tady teda baráky ničíme tím, že jenom jako je prostě jako flákáme do nich jako do dřeva. Prostě proč ne, je to jednoduchý. Můžeme si nabrat v podstatě jakýchkoliv věcí chceme. Nevím, jestli po nás tady potom půjde nějaká armáda nebo něco takovýhleho, ale pokud jo, tak to bude hustý, ty kráso. What? Nemůžu tady třeba dát nějaký, jo, takhle můžu dokonce ještě i pokládat bloky, pokládat tady další tyhle ty baráky, to jsem zrovna teda mám tady nechtěl, ale hele, villager. What? Já jsem sebral villager na takovýhle, wow, to je pecka. O, dokonce jako strom jsem sebral, ježiš, to je top. Lidi, to je top, to je nejvíc top, to je fakt superový. Ha, další villager, nazdar kámo. Zabijíme totálně všechny, tady další autíčko jsme tady zničili, paráda. Zatím máme skoro číslo 4 jenom. Což se odvíjí teda od těch expů, co tak tady koukám. Asi... OK, level up, level 5, reach, watch out for laser bots. OK, takže možná po mně půjdou nějaký cápkové? Že možná po mně půjdou nějaký jakoby laserový roboti, který jako mě budou chtít zabít, je to možný jako jo, já osobně nevím. Ale tady zabijeme všechny ty villagery, ty jsou topový. Ježíš, to je topka. Vím, že se to hrozně líbí, ty kráso, to se mi hrozně líbí. Tak pojďte autíčka, budu ničit všechno tady od vás, díky. Těch auta je nějak moc najednou. Pojď, nič to. Lidi, samozřejmě, pokud byste chtěli další pokračování z této mapy,
tak určitě nezapomeňte to tam napsat do komentářů, že chcete další pokračování z této mapy. Protože už jen takhle musím říct, že ta mapa vypadá suprově, že můžete si takhle tady sbírat prostě věci. O! Oh! Hej, laserbot, kámo! Tak jdem zničit laserbota, po mě bude střílet. Yes, on po mě fakt střílí. OK, tak to, oh, a já ho dostal. Takže podle mě čím vyšší budeme mít momentář score, hele, další laserbot. Čím vyšší budeme mít score, tak tím víc lidí po mě půjde momentálně a budou mě chtít zabít. Takže to bude ještě zajímavý, hele, už mám dokonce i score 8. Myslím si, že na score číslo 10 tady budeme mít potom nějaký další pokračování, nebo další cápky, takže já momentálně půjdu teďku tady zabíjet ty lidi, abych se ho dostal co nejvíc expu. Tady máme dalšího, potom nějakého cápka. Dobré, ale ten mě ani nehitnul, takže super. OK, už tady pomíte další cápek. Tak pojď, kámo. Pojď, kámo. Dobré, nice. Ještě jeden laserbot. Woo! A dobrý, no, docela už mi ubíráte. Docela už mi ubíráte. Hele, level 10. Helikoptéry. Kde jsou helikoptéry, kámo? Já chci vidět helikoptéru. Slyšíte to? Tady budou někde helikoptéry, ale já vůbec nevím jakože kde. Támhle helikoptéra! What? A ta helikoptéra jde po mně, kámo. Cože? Mám a ty rakety ne. What? Tak to už je docela dost nebezpečný. To už není moc dobrý. Já bych měl začít dát tady nějaký budovy, protože... jinak budu bez ničeho. What, kámo, tak to ne. To ne. Musíme se asi zmutovat. Aby jsme právě získali potom nějaký lepší schopnosti, jak bychom je mohli flákat, aby jsme získali lepší score, že jo. Zatím teda máme jako score číslo 10 jenom. Už máme 11 teda, jsme dosáhli score. Myslím si, že na 15 se potom dosáhneme další, těch helikopter ne. What, ty, co se děje? Armáda jde po mně. To jsem jako tak obří monstrum, jo, hej. Krása, to je fakt špatný, no. Já jako chápu, že jsem obří vendali, jo, který prostě chcete evidentně všechny zabít. Ale to jako nemusíte mě tady jako kvůli tomu zabíjet. Ne, nemusíte, ale já vyjdu takhle nahoru. Tak co? Hele, zajdeme tady pro nějaký helikoptéry, pojď sem. Ne, nedostanu je tam. A už mám dvě hápka do háje. To není moc dobrý, jedno hápko. To není moc dobrý, chci ještě lepší high score. Dobře, mám tady villagera, počkej mě, kámo. Nesmí je hitnout, dobré. What, kolik vás tady je? OK, monster defeated, dobře. Tak jo, byl jsem poražen. Tab here to return to Iron Foundry Labs. OK, takže jdeme teda zpátky do tohohle. A jdeme se teda vylepšit. Bude to paráda, já se na to těším, ty krásu. Takže co tady máme teda na vylepšení? Můžeme si koupit tady nějaký teda radiation pointy teda. Jen koukám, to je big building, to je za 10. Takže když si tady musíme komunitáře teda nechat, musíme trošičku víc farmit teda. Teda těchto samých zase 10, ty kráso. Quartz building, teda ten dobře, tak to potřebujeme víc zase. Máme tady tyhle ty iron scrapy, ok, z toho máme minimálně aspoň teda 4 tyhle ty pointy. Iron Foundry Lab signy, potom tady můžeme sbírat dokonce Power Core, taky to ani nevím, můžeme sbírat to možná z nějakých potom robotů nebo takyho, nevím, uvidíme. A jinak momentálně nic. By mě zajímalo, ale k čemu jsou teda ty villageři? Jestli za ty villagery můžeme potom kupovat nějaký věci, nebo jak to jako funguje? Čuž teda to, raw villager, jako já prostě nevím, jako k čemu mi to je, ty kráso. Ale si spíš myslím, že se to má vyměňovat tady, ne, hej? Čuž, ukaž to. Villagera, no villager tam není prostě, ani ty stromy, takže stromy já taky teda nemusím sbírat, to je jako prostě pointa, proč to tam ty krásy je, že to můžu sbírat, že to dáme do háje a nebudeme to sbírat, že jenom buildingy a iron scrapy. Takže jo, dáme si teda nějaký vylepšení, dáme si, mám jenom 4 do háje, já nemůžu ještě žádný vylepšení do hajzlu, tak si vezmeme spíš vylepšení, ať jsme rychlejší, anebo ať máme... posílení skoku, posílení síly, bychom teoreticky mohli, že jo. Takže dáme si posílení síly. A regenerace nebo jet. Budeme vrhat sérum, počkej, to bych asi měl, jo, to je na minutu a na minutu 30 jenom, nevadí. Tak jo, jdeme zase smutovat. A jdeme teda spíš farmařit. Jdeme sbírat právě takhle jenom tyhle ty budovy. Koukám, že jak jako takhle do toho flákám, tak taky ty expy získávám, vidíte to dole, jak se mi to prostě přidává jenom díky tomu, že prostě momentálně tady prostě sbírám nějaký věci. Docela jako zajímavý, hele,
Iron Foundry Labs, to jsem si měl právě získat tady toho designu, takže to určitě se teďko vezmem. Spadneš? Jo, takhle, já ji musím zničit, ty kráso, ok. Dobrý, zničil jsem to. Co je prosím vás tohleto? Iron Foundry Labs Billing, to ani nevím, jestli mám vůbec sbírat, hej. Tak já spíš budu sbírat tohleto, už mám level 2. Musíme si dávat trošičku pozor. Měl bych potom možná začít ničit i ty auta, protože to z toho jsou zase iron scrapy, že jo. Takže to taky bude zajímavý. Tak já si musím říct, že se tam i tady ta minihra, nebo tohle ta mapa, docela dost líbí, ty krásy, že můžeme být prostě s takovýhle monstrum, který ničí prostě všechny možný baráky a podobně. I když jako chtělo by to prostě ještě nějaký vylepšení prostě naše, jo, celkový, takže doufám, že nějak ho získáme, ale to určitě potom do něco seberem. Takže, teďko jsme si tady teda nabrali nějaký věci, ok, už máme teda level 3, já bych teďko mohl tady samozřejmě začít ničit nějaký ty auta, aby jsme měli ty skrepy. Pojď sem autíčko, pojď sem, paráda, další skrep máme, tyhle ty buildingy bych mohl ještě zničit, to taky vezmeme. Možná třeba potom budeme ještě silnější v tom, že třeba budeme rychleji jako by právě ničit ty budovy, jo. To by mohlo být taky super, kdybychom si tam sebrali právě nějakou věc, třeba ty drápy a těma drápama to budeme moci získat rychleji. No, uvidíme. Jsem na to docela dost zvědavý, ty krásy, jak to bude potom pokračovat. Hele, tady mám nějaký cápky, takže pojď sem, díky. Krása. Ok, level 5. Už tady budou teda laserboti, takže to musíme si začít dávat pozor. Tady mám jaká docela dost teda těch autíček, takže ty určitě já beru. Levely tady mám z toho, ty kráso, to není moc dobrý, tak počkám, nice. 12 těch věcí mám momentálně. 12 těch, jo. Ajajajajaj, pane, nic takovýho, počkám, abych si možná mohl vzít to sérum, že jo. Tak, máme sérum, takže máme teďko na sobě teda strange, to bude paráda. Nice, díky. Tam mám laserbota, tak pojď kámo. Nice, na dva hejty ho dáme, jo. Takže to už je docela daleko lepší. Už je to lepší, vám řeknu jednoduše. Tak, tady vezmu tohoto auto třeba, paráda. Já hledám teďko už ty laserboty, protože z těch laserbotů to nejvíc padá teďko, mi přijde. Tak, tyhle, těch aut tady. Ty kráso, nice. Wow, dokonce dva za sebou. Dobré, oba dva jsem dostal. A, dobře, takže už tady máme teda helikoptéry. Musím tyho dělat nějaký velký ten zmatek, protože musím začít prostě všechno ničit. Všechno musím ničit, helikoptéru bych mohl taky zničit, jo, hele, pojď. A dnes tam k ní nedostanu, musím se rychle dostat nahoru nějak k ní, ty kráso. Tak počkej, já tady toto skvále zkusím zničit a vylezeme nahoru, jo. Dobrý den. Tak. Yes, helikoptéru jsem dostal. Dobrá už. Tam máme laserbota. Ale, nic takovýho nebude. Tak, počká se dostanu znova nahoru. Co tady tohle ta raketa, ty kráso? Wow, vás tady je, ty kráso. Jste se na mě takhle tady... To? Jste se sešli na mě, jo, takhle. Yes. Pojď, ty kráso, čá to být docela dost zmatek, ty kráso. Hej, pojď laserbote. Dobrý. Furt mám 12 skore jenom, jo, takže musíme trošičku přidat, musíme trošičku víc ničit. Ale tak jako se moc ničit jako dát nedá, jo, když prostě nemáte žádný další bonusový věci zatím, no, takže je to docela takový na prd. Jsem hlavně zvědavý, co by se stalo, když budeme mít level 15, co potom získáme, i to by mohlo být zajímavý. Ale prostě musíme rychle farmit. Helikopteru nedostanu, teďko má byla hrozně vysoko, to je na prd. Dobroš, laserbot další, paráda, aj, ok, takže jsem umřel. Ale dobrý, jako na druhý pokus mi přijde, že se nám vedlo lépe. Takže, jo, hej, high score 13, takže jsme získali 13 score. Paráda, hele, takže můžeme získat tady z tohohle teda radiation point, paráda. Co tady máme potom teda dále, quartz building, tam můžeme teda nahodit jenom jeden. No, nevadí. Concrete building, ten nemám vůbec. Z tohohle teda taky potřebujeme 10, takže tak nic. To mám jenom 2 a počkejte, ten stone building, nebo co to je? Iron building, to tam jakoby není, nebo co? Quartz, brick, to je všechno. Quartz, concrete,
Stone Iron Foundry Labs, aha, tak zrovna ten potřebu, to je docela zajímavý, já jsem si myslel, že ne. Tady můžeme dát tu signu, takže to určitě si vezmeme ten point. Wow, 62 těch radiation, co to je, ne, iron scrapů, to je paráda. A tady máme ještě iron building, paráda, takže získáme ještě jeden, takže dobrý. To je všechno, máme 12 těch věcí. Takže si můžeme určitě koupit nějaký bonus, nebo bonus, nějaký upgrade. Radiation point, dobře. Smashing fist, ok. Heavy melee weapon that can make enemies... ok, počkej, a co tady tohoto? Medium melee weapon that can knock enemies back. A tohleto? Can mine block fa... Ok, s tímhletím můžeme to minovat rychlejc, takže to bude super. Aspoň tím můžeme ničit rychlejc budovy. Dobrá, tak jo, takže si nakoupíme. Koupíme si jedno tohleto a koupíme si jedno tohleto. Tyhle ty dva radiation pointy ty si momentálně necháme a půjdeme dál. Takže s tímhletím momentálně budeme tam momentálně válčit. Jsem na to sakravensky zvědavý. Jdem se o toho vrhnout, takže jdeme ničit, ty kráso, čuš na to. Wow, jak rychle můžeme minovat? No tak to je paráda. No jako v podstatě ono to je minování, jo, ale my v podstatě jakoby ničíme město. Ale tak to je pecka jak rychle? To je fakt super, týká se, za jakou chvilku máme doma celou budovu v hajzlu, jo, čužte na to. OK, co bychom mohli teda, Iron Foundry bychom možná mohli teda zničit někde. Pokud teda najdeme Iron Foundry někde, vůbec totálně nevím, kde bych to měl teda hledat. Proto tady teda máme teda ten tearing po. S tím teda jenom můžeme teda flákat, pokud se nemýlím, tady, jo, hele, čuš na to. Jeden hit a je po nich, ty kráso, wow. No tak to je paráda. Tak jo, co je tohleto? To je zrovna ten Iron Foundry, nebo to je kvarc, ok, kvarc building, a bereme všechno, ty kráso. Já beru všechno, prosím, dejte mi to na pohodu. Prostě budeme minovat, co to nejvíc jde, ty kráso, pak budeme bojovat se všema. Já už to úplně totálně vidím. Prostě doufám, že se teď momentálně dostaneme do nějakého dalšího jiného kola. Do nějakého třeba, nevím, do 15. Dostaneme se dneska do 15. Bylo by to super, kdyby se dostali do 15. Protože příště bychom třeba mohli se dostat ještě jako dál, jo. Třeba uvidíme. Jsme momentálně zatím ve trojce, trošku nám to teda vzrůstává. Já teda dělám teď celkem bordel, už jsem zničil teda 3 budovy skoro, teď už mám skoro 3. budovu, už mám level 4 dokonce. Tak, paráda. No tím, jak jako momentálně moc neničím ty lidi a takhle, tak jako momentálně se s nima, se mi to moc jako nezvyšuje, jo. Takže díky bohu za to, že aspoň já si tady můžu minovat prostě budovy a čus. nice, to můžeme taky sebrat, 31 mám, dobře, tak ještě vezmeme nějaký další. Pojď, jen mi to všechno dej, díky. 33 máme. To bude v klidu. Tak, good. Seber tu 39 a ještě budeme mít 40. Super. Já chci, abychom to měli takhle všechno hezky udělaný. Takže tady 37, takže si ještě nabereme 3 odsuď. Ještě nemáme ten pátý level, to se fakt divím, ty kráso. Tohle tu budovu můžeme vzít, jasně. OK, level 5, OK, laserboti teda jsou tady, takže laserboti se teda začínají spavnovat, musíme se dát pozor. 13, těch mám tak 20, takže 20 budov, až budeme mít, tak to bude super. 18, 19, 20, OK. A Iron Foundry teda nevím, kde mám teda hledat, to je takováhle budova, to bude zajímavý. To je tady to? Ne, to není ono. Iron Foundry, jo, já nevím, jak to vypadá, jak to mám hledat, ty kráso. A tak mu to asi jakože nevadí, no. Uh-oh, hele, už jsou tady. Tak jdem po nich. OK, na dva hity je můžeme dát. Pokud bych měl teda Potion of Strange, tak bych teda z nich dostával daleko víc, jo. Což je teda velká škoda. Ale tak jako nevadí. Si myslím, že jako takhle to zatím teda stačí. Jakože budeme dávat takhle dva hity prostě. Čus. A je to dobrý, že tady v podstatě máte vypnuto i to, že tam jakoby nemusíte... čekat, až se vám ten útok nabije, jako máte většinou prostě v Minecraftu, že jo? Tak tady to není. Tady jednoduše prostě můžete flákat jak chcete a prostě dáváte ty hity hned, jo? Což je paráda. Hele, už mám 31 iron scrapu, to je parádní. 8. level už máme. Good. Tady pozor. Tak, dobrož, 9. level už máme, pojď mi na to. Nice. Za chviličku bude 9. Je, tady jich vás máme. Musím se dávat pozor. 9. level, pod sem autíčko. Good.
Hele, 10. level, máme tady teda helikoptéry, musím si dávat už pozor, protože těch iron botů, nebo jak se jmenujou, tady cápkové, tak těch tady bude strašně moc. Ty tady budou na každém rohu, ty jo. Nesmím se prostě nechat hitovat, prostě musíme být jako příšera a flákat do všeho jak magoři. Už mám dokonce celý stack těch iron scrapů, ty kráso. Daří se mi hodně dobře, ty jo. 12. level už máme. Pojď, musíme to dávat. Rychle, nějakou helikopteru bychom mohli srazit. Hele, pozor, vás tady dostanu. Gur, díky. Pojď, krása, hele, tady vás je taky. Já vás oběhnu hezky. Good. Pojď sem další ještě. Už máme skoro 14. level, lidi. Yes, 14. level, chci dosáhnout 15. Pojď. Dobrý, zbiju tě. Helikoptéru musíme nějakou sehnat, bo dává hodně. Můj jsou ale všechny nahoře, to nejvíc na prd. Že se nemůžete vůbec k žádný dostat. Auto, nechci. Tady máme někoho. Nice. Už skoro level 15. Pojď, 15. Mechové. OK, počkej, já chci vidět nějakýho mecha. No meka. V podstatě si tomu říkejte jak chcete. Mech. Já už nemám hunger, boha. Kde jsou mechové? No tak, mám půl hápka. Já ho neviděl. Oho! To tak to mě fakt štve, že jsme ho neviděli, ale no nevadí, dostali jsme teda levelu 15. Za což já jsem extrémně rád teda, abych se přiznal. Tady se dám kolik teda budeme mít těch pointů. Takže tohoto vezmem 6. Tady budeme mít další 4. Tyhle ty nemáme žádný, tady máme 20, dobře. Nemáme taky žádný, vůbec nevadí. Tady můžeme hodit další věci. Další věci sem hodíme. Ty kráso, mám 22 pointů, lidi. Wow. Tak to je fakt paráda, jako osobně, abych se přiznal, to jsem teda nečekal, že budu mít tolikhle pointů, to je fakt super. Ale lidi, já si myslím, že pro toto videjko to bude krásně stačit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z tohohle, nebo u nějakého dalšího videjka, takže to je na vás, jestli chcete pokračování nebo ne. Takže asi tak, uvidíme se a zatím čus!